vás na... vidíte, mikrofon jsem si nedal na správný místo. Vítám vás na tomhle takovým speciálním webináři, který možná se časem stane pravidelným. Zatím jsem ho dal čistě na zkoušku. Napište mi prosím do chatu, jestli mě bez problémů slyšíte. Díky všem, co jste dorazili v takovýhle nezvyklý čas živě, 4 hodiny odpoledne, vím, že to není úplně standardní čas, ale říkal jsem si, proč to přeci jenom neskusit. A na tomhle webináři chci udělat něco, co jsme dělali už před časem. Je to v podstatě 2 roky zpátky, v době, kdy řádil covid, tak jsme dělali takový akciový koutky, jsme to nazývali, kdy jsme si na webináři povídali o akcích, dívali jsme se na ty vaše společnosti, co vás zajímalo a tak dál. A já jsem si řekl, že to tady uděláme podobně, až na to, že začneme nějakou akcí, kterou jsem pro vás vybral já, a pak se podíváme na akcie, co budou zajímat vás. Takže klidně se na to ptejte, a je tady přeci jenom ještě jeden docela zásadní rozdíl. A to, že za tu dobu, co jsme dělali tyhle webináře, se technologie posunuly. To znamená, že dneska budeme používat nejenom FinWiz, který já rád používám, a Seeking Alpha, což je pro mě poslední dobou spíše dominantní nástroj, ta premium verze, ale my budeme používat i chat GPT, protože, jak jsem zjistil, je to skvělý nástroj, který nám může ušetřit spousty času právě s investováním nebo spíše s analýzama těch našich akcí. Spousty věcí dokáže vyhledat za nás a ani to není těžký používat. Jediná nevýhoda je, že musíte používat tu placenou verzi ChatGPT, protože ta placená verze umí přistupovat na internet a vy potřebujete ten přístup na internet, ne abyste pracovali pouze z té její paměti. V každém případě pojďme na to a začněme tedy tím, co vlastně dneska se děje na trhu, takovým rychlým pohledem na tu současnou situaci. A to, co tady vidím hnedka na první dobrou, tak je vidět na to, že nám trh otevřel před půl hodinou, že poměrně dost výrazně vyskočily akcie Alphabetu, neboli Google, o víc než 5%. A nevím, jestli tam byla nějaká výsledková sezóna, já se přiznám, že ty termíny úplně nesleduju. Ale Alphabet nám... Jo, jasně, to je ta umělá inteligence, která, vidíte, před chvilkou mluvím o ChatGPT, o tom, jak nám pomůže s analýzou, a vlastně Google skáče nahoru kvůli umělé inteligenci. Ano, v podstatě dneska vyšel nějaký update, něco nového k umělé inteligenci, od Google, a samozřejmě, protože umělá inteligence je hype, tak na to takovýmhle způsobem ty akcie reagujou. Na druhou stranu je potřeba si dávat na tu umělou inteligenci i trochu pozor. A teď to nemyslím z hlediska toho, že z ChatGPT, kdykoliv mu něco budete psát, tak ho poproste a buďte na něj slušný, protože až nás bude chtít ovládnout, tak vás třeba ušetří. Ale spíš to myslím tak, že ten tak je tím vyhypovaný. To znamená, že společnosti, které dělají umělou inteligenci, můžou být mimořádně drahý, mimořádně nezajímavý na investici, a nakonec se může ukázat, že ten komerční potenciál je menší, než se očekávalo. Což je častý problém takovejhlech hypů na těch trzích, protože vidíme to například u Tesly. Tesla je akcie, než se dostaneme k tý, co jsem pro vás vybral, tak Tesla je společnost, která za mě je skvělá. Svůj biznis umí dělat velmi dobře. Před časem, před několika málo lety, jsem měl docela obavy víceméně z toho, jak se bude vůbec Tesla dařit, jestli vůbec se někdy dostanou do zisku. A oni se do toho zisku dostali, ale když se podíváte na grafy, tak Tesla poměrně výrazně dlouhodobě klesá marže. Celkem logicky, oni když začínali, tak ovládali trh, mohli auta mít drahý, a samozřejmě drahý auta mají vysoký marže. Dneska už ty marže musí snižovat, aby získávali větší a větší podíl na trhu. Takže ten potenciál toho zisku s časem samozřejmě klesá. Z toho řekněme v procentuálním zisku. Samozřejmě oni to potom dohání ty tržby, ale je to něco, na co je potřeba dávat si pozor. Co i u té umělé inteligence se pak může ukázat, že přeci jenom třeba ten potenciál toho zisku tam nebude až tak velký. Pro Google je to ale něco jiného. Google totiž umělou inteligencí bojuje o přežití. To je věc, kterou je dobré si tady uvědomit. Já osobně akcie Google držím. Máte tady někdo z vás akcie Google? Jestli jo, tak schválně napište do chatu, jestli držíte akcie Google. Já mám Google. Kupoval jsem ho, už ani nevím kde, někde kolem 120, něco takového. Asi před rokem jsem ho kupoval. A Google v podstatě ví, že když nerozjede pořádně, uměl, jo, Roman Smejkal má Google, jo,
A v podstatě všichni, kdo máte S&P 500, že jo, nějaký ETF, tak máte Google nepřímo. Ale každopádně, Josef Nemeth má taky Google. Google je potřeba si uvědomit, že pokud Google zaspí s umělou inteligencí, tak lidi už nebudou držet Google. Nebo používá Google. Oni budou používat tohle. Google přijde o tu svoji hlavní dominantu, protože Google jestli něco umí naprosto dokonale, jak je to zobrazovat reklamy. On reklamy a ten jejich reklamní systém je, to je vlastně, Google je platforma na prodej reklam, když to řekneme zjednodušeně. A kolem toho má ten ekosystém, jako jsou ty e-maily, cloudové služby a tak dál, aby si u sebe udržel ty svoje klienty, aby zkrátka měl ten dopad na ten trh. Ale jejich drtivá většina příjmů je z reklamy. V podstatě to, co tady vidíme, ta tržba těch 66 miliard, nebo tady net income tržba, 296 miliard dolarů, to z drtivé většiny je z reklam. A mám pocit, že snad z 90%, možná ještě o něco víc. No a pokud Google zaspí s umělou inteligencí, tak on o tohle z toho může velmi výrazně přijít. Já už znám pár lidí, jsou to teda především technologický geekové, který už přestali používat Google, a na všechno používají ChatGPT. Takže teďko je v podstatě, dá se říci, hodně mince na straně Google, protože ChatGPT vám spousty věcí umí neskutečně zjednodušit. A Google musí tyhle věci zavést taky. Jestli se mu to daří, zatím nechci hodnotit, protože je to krátká doba. Z mýho pohledu se mu to nedaří, jo, protože jako momentálně. Protože já když tady něco zadám, jo, třeba já nevím, cihla, jo, když dám cihla, tak dobře, tak on začal, řekněme, tady ty nápovědy nahoře, jako images, shopping a tak dál, začal generovat víceméně, řekněme, na základě nějaký ty umělý inteligence a třeba pro mě se hrozně znepřehlednil. Ale zatím je hrozně brzo na to, aby jsme to otestovali. Jo, ale když chcete nějakou konkrétní otázku, hledáte něco konkrétního, tak ten ChatGPT je mnohem lepší. A v podstatě tohle z toho potřebuje udělat i Google. Google potřebuje, abyste vy všechny informace našli tady a nemuseli jste nikam dál. Což je na druhou stranu něco, v čem Google už dominuje poměrně dlouhou dobu, protože když se koukneme na čísla, tak už asi 3 roky zpátky víceméně lidi při vyhledávání na Google ve víc než 50% případů neopustili tuhle stránku s výsledkama. Protože když tady napíšu třeba z čeho je cihla například, tak on mi to tady hnedka napíše. Jo, tady mi dá potom související otázky, které lidi zajímají. Uznejte sami, jo, spousty z vás určitě taky už automaticky hledá odpovědi v těchto z těch nápovědách, které vám tady k tomuhle z tomu napovídají. Spousty z vás už nechodí na ty konkrétní weby, jako je Wikipedia a podobně. A Google tohle z toho potřebuje posílit a výrazně zefektivnit, výrazně zlepšit, aby už nebyl jenom zobrazovačem těchto z těch informací, co tady vycusnul odsaď, ale aby dokázal ty věci dělat jako ChatGPT. A bude to neskutečně zajímavý. Je to něco, co může skutečně Google výrazně posunout dopředu. A je to takový boj, protože ChatGPT, jak víte, možná tak ze 49% ho vlastní Microsoft, ze 2% nějaká nadace a zbytek mají ostatní jako Musk, ty foundry a tak dále. Ale je to zajímavý boj mezi Bingem, což je Microsoftí vyhledávač, a Alphabetem, který má ten svůj Google. Ale to se nechme překvapit. To jsem se tady trošku rozkecal o té budoucnosti té umělé inteligence. Sám tomu zdaleka nerozumím, ale vím, že to jakým způsobem funguje to ChatGPT, tohle ta čtyřka, tak je to skutečně skvělý. Jo. Mně se to na spousty věcí to používám jako takovýho pomocníka, když potřebuju konkrétní odpověď. A vím, že bych musel hledat stránky se správnýma odpověďma. Ale pojďme se teďko podívat na tu společnost, kterou pro vás dneska mám, kterou jsem dneska tady se rozhodl projít z těch mých společností a použijeme k tomu ChatGPT. A ta společnost je Comcast. Má tady někdo ve svém portfoliu Comcast? A kdo znáte Comcast? Schválně napište do chatu, jestli někdo máte tyhle ty akcie. A chvilku počkám. Je nás tady pár desítek, což na to, že tohle je teprve takový mladý kanál, tak je za mě úplně super. Navíc ještě takovýhle nezvyklý čas, večer by mohlo víc lidí. Ale ostatní se koukáte možná ze záznamu. A jestli se vám to líbí, tak nezapomeňte dát like pod videem, za ten budu určitě taky rád. Tady nemáte, neznáte, nemáte. To je škoda, protože Comcast je za mě neskutečně zajímavá společnost. A je to společnost, která je obrovská.
a vy ji rozhodně znáte, jenom ji neznáte takhle napřímo. A pojďme teda zjistit, co vlastně Comcast dělá. A použijeme k tomu ChatGPT. Normálně před umělou inteligencí bych, kdybych chtěl vědět, co ta společnost dělá, tak bych si vzal tohle jméno, našel si je v Google, našel si typicky Wikipedii a tam si přečetl, co ta společnost dělá. Já musel bych si vlastně tohle projít, abych to pořádně zjistil a pročíst si to. Ale když to chci vidět co nejrychleji, tak se zeptám, co dělá Comcast. A on mi poměrně rychle tady odpoví, že je to americká telekomunikační společnost, bla, bla, bla. Je to v podstatě, dá se říci, taková společnost, která je, můžeme říct, v podstatě něco jako třeba je Discovery. Až na to, že oni toho mají opravdu hodně. Jo, oni mají, jim patří třeba, pokud se nepletu, mě vypadlo, jak se to jmenuje. Počkejte chvilku, jo, hnedka to najdeme, protože mě vypadlo, jak se jmenujou. Ale jaké brandy má Comcast? Je tady dotaz od Michala Vavruši. Co stojí ten ChatGPT? Hele, já mám pocit, že asi 5 kilo měsíčně, něco takového, něco kolem 500-600. Není to žádná velká pálka. V každém případě, já se tady ptám, vlastně v tuhle chvíli, ať se vrátím k tomuhle, nejdřív mi vlastně řekl, co Comcast dělá, velmi jednoduše mi to tady rychle popsal na pár řádků. A tady nejzajímavější je, když chcete nějaký seznamy, jo, z mýho pohledu, seznamy, statistiky. A já jsem se tady třeba zeptal, jaké brandy má Comcast, tady pod jakýma značkama ho můžeme znát. Protože Comcast je zkrátka typicky, nebo takhle, typicky Comcast, společnosti, co se takhle jmenují, tak vystupují pod jinýma názvama. A tady už vám to možná něco začne říkat, jo, třeba Sky. Sky je poměrně velká telekomunikační mediální společnost, sponzorujou například Tour de France, takže to je poměrně známá společnost. Patří pod ně CNBC, což je v podstatě burzovní televize, Sci-Fi, což je docela známý kanál, který se věnuje sci-fi. Potom pod ně patří, jak tady vidíte, zábavní parky Universal Parks and Resorts. Jo, mají dokonce zábavní parky stejně, jako tyhle zábavní parky má například Disney. Mají tam filmová studia Universal Pictures. Ale nenapsalo mi to tady tu konkrétní jednu, co jsem hledal. DreamWorks, myslím. Čekejte, tak zkusíme, jestli to je. No, jestli DreamWorks totiž nepatří pod ně taky. Jo, tady vidíte, Universal Pictures, Comcast, DreamWorks Animation, což 90% z vás bude znát, tak třeba patří pod Comcast. Takže Comcast, i když neznáte, nevíte, co to je za společnost, tak je to firma, která je skutečně poměrně dost velká a rozhodně znáte její brandy. Jo, DreamWorks, jo, asi nemusíme říkat, jo, ty dělali například Shreka a spousty skutečně vyhlasných filmů, jo, tady to vidíme takhle. Jak vycvičit Raka, Shrek, Kung Fu Panda, spousty toho dělali, jo, takže je to společnost, kterou už rozhodně znáte a rozhodně to pro vás nebude nic novýho. Takže Comcast, když se takhle v rychlosti podíváme na ChatGPT, tak nám hnedka vlastně řekl, co ta společnost dělá, co provozuje. A když se podíváme na její čísla, hnedka na první pohled je docela dobrý se podívat, aspoň já se koukám, na Seek and Alpha, protože jsem ještě nenašel způsob, jak si tenhle rychlej pohled zjednodušit pomocí toho ChatGPT, protože už jsem na to zvyklý. To je hlavně jeden z těch důvodů a vidím to tady na první dobrou. A je tady super jedna věc na Seek and Alpha, kterou jsem dlouho přehlížel, ale jak jsem zjistil, tak je škoda ji přehlížet, protože je super. Jo, je to skvělý nástroj. A je to věc, kterou jsem přehlížel z jednoduchého důvodu. A to, že je to jenom nějaký číslo vygenerovaný počítačem. Jenomže on evidentně, ten algoritmus, co je v pozadí, tak funguje poměrně dobře. A je to docela dobrý indikátor toho, jestli má smysl se o tu společnost zajímat víc do hloubky. No a nebo ji pustit k vodě a vykašlat se na ní. No a co to je? Je to tenhle ten ukazatel. Tenhle ten kvant. A ten kvant, to je v podstatě, řekněme, nějaký jejich vnitřní matematický model, který na základě různých ukazatelů, jak máme tady, jsou v nich započtený tady ty factor grades například, tak nám říká, jak ta společnost vlastně je moc je k nákupu nebo k prodeji. Samozřejmě to není o tom, že v momentě, kdy tady vidím strong buy, maximum 5,496, což je naprostá bomba, extrémně vlastně silný signál, tak to neznamená, že mám jít a koupit.
Ale říká mi to, že ta společnost je podle všeho poměrně zajímavá na to, abych se na ní podíval. A že ty čísla budou stát za to. Kdybych tady viděl sell, tak ty čísla za to nestojí a je lepší jít dál hledat něco lepšího. A pak tady hnedka na první pohled vidíte ranking v rámci sektoru. A tady vidím, že samozřejmě overall, to znamená z hlediska celého trhu amerického, mě to nezajímá, protože nemůžu porovnávat Comcast se například s Applem nebo s ExxonMobil. To prostě nejde. Ale můžu je porovnávat v rámci sektoru s jinými společnostmi, které dělají telekomunikace. A tam je, co se týče toho kvantu, tohohle z toho rankingu, tak je třetí nejlepší z 246. Což už je docela zajímavý. A v industry, v tom řekněme úplně tom nejužším sektoru, což znamená kabelová a satelitní komunikace, i když oni sahají více do šířky, tak tam je dokonce první ze 13. Což mi už říká, že ta společnost je na tom poměrně zajímavě a stálo by za to podívat se na ní více do hloubky. A když se tady kouknu potom více do hloubky, tak to, co jsou asi za mě nejzajímavější ukazatele, tak je v první řadě financials a případně dividendy, ocenění a profitabilita. To jsou věci, které mě zajímají nejvíce v tomhle případě. A začněme s tou profitabilitou. Vezmeme to takhle odzadu. Já třeba nepoužívám moc momentum, protože momentum mi jenom popisuje, jak moc se ta společnost pohybovala, jak moc rostla a tak dále, což mě úplně nezajímá. Já chci nakoupit kvalitní společnost. Takže kouknu do profitability a tam mi to vlastně řekne, jak efektivně ta společnost vydělává peníze. A proč mě tohle zajímá? Ten důvod je úplně jednoduchý zase, jo? Protože když máme dobrý management, tak víceméně, když máme nějaký sektor, například společnosti provozující kabelové televize, tak v tom sektoru víceméně budou mít všichni podobné marže. Ale pokud je společnost větší, má silnější brand, kvalitnější produkty, tak si může dovolit být dražší o něco oproti konkurenci a tím pádem bude mít vyšší marže. A pokud je ta společnost skutečně tady takhle kvalitní a má takovýhle dosah, a ono to někdy to nemusí být ani kvalitou, jo? Někdy to může být tím, že například tady, kde já bydlím, tak tady má signál mobilní jenom Vodafone, jo? Takže teoreticky, kdyby Vodafone měl nejsilnější signál v republice, pak bude nejlepší, ale často v dnešní době to souvisí i s tou kvalitou a když zkrátka jsou kvalitnější, tak potom mají lepší marže. A tady hnedka na první pohled vidíme, že ty marže jsou skutečně vysoké. A Seeking Alpha je super v tom, tím neříkám, že si ji máte koupit, jo? Jenom říkám, jaký pohledy mi to tady dává, že ona vám tohle všechno dává do srovnání s mediánem toho sektoru. To znamená s tím, jak si stojí ten sektor, protože izolovaně, když vám řeknu, že třeba gross profit margin je 69%, tak to vůbec nic neznamená, protože pro některé společnosti to může být málo, pro některé společnosti to může být hodně. Jo, tam prostě jako nevíte. Musíte to porovnávat se sektorem. A když se tady podívám na medián sektoru, tak vidím, že medián sektoru je 49%. Takže docela, řekněme, že obstojně ten sektor drtí. A průměrná marže za posledních 5 let je 68,19%, což je další super věc, kterou vidím takhle na první dobrou, že tady vidím, že tohle číslo není nějaký krátkodobý exces. Jo, mně by se mohlo stát, že třeba, já nevím, jestli někde tady uvidím takovejhle rozdíl, jo, a třeba tady vidíte, jo, třeba, že mám return on common equity, tedy návratnost běžné likvidity, tak je 18,6%, ale dlouhodobý průměr je 13,68%. To znamená, že tohle třeba může být jenom nějaký krátkodobý exces, ale i tenhle ten dlouhodobý průměr je výrazně lepší než medián toho sektoru jako takového. Takže ta společnost si s touhle metrikou stojí velmi dobře. Doufám, že je to takhle pochopitelný, jak to tady vysvětluju. Protože vždycky tyhle ty hodnoty, co mám, musím porovnávat v rámci sektoru. Ne všude bude ta společnost nejlepší, ale měla by být, pokud chceme mít kvalitní akcie, tak by si měla stát skutečně velmi dobře na co nejvíce ukazatelích. A tady, když si to projdu, gross profit margin 69% versus 49%, nebo spíše budu brát ty pětileté průměry, tak 68% versus 49% medián sektoru, EBIT margin 18,57% versus 7,87%, jo, tady další vidíte zase tady to drtí net income margin, máme 10,34% versus 30,21%, v podstatě téměř všude tady ty výsledky jsou lepší. A to, co za mě je tady velice zajímavý,
tak je ten poslední řádek. To je ukazatel, který kdysi jsem někde slyšel, že pro Warrena Buffetta je to jeden z nejdůležitějších ukazatelů, ale většina investorů ho přehlíží. Ani já jsem ho snad nikdy nezmiňoval. A to je net income per employee. A to je poměrně důležitý ukazatel, především u společností, které jsou závislé na kvalitních zaměstnancích, kteří jsou často velmi drazí. No a proč? Tady vidíme, že zisk na jednoho zaměstnance je 81,5 tisíce dolarů, což je docela pěkná částka. A medián toho sektoru je pouze 6200 dolarů. To je poměrně výrazný rozdíl. Si vemte, že každý pracovník, který ho ve firmě máte, vám do zisku přidá pouze 500 dolarů měsíčně. To je strašně málo, protože vy v momentě, kdy budete muset těm pracovníkům zvedat mzdy, tak to může poměrně výrazně zasahovat vaši ziskovost. Když to pokud máte takovejhle zisk na zaměstnance, tak to až tak razantní dopad na vaši ziskovost mít nebude. Vidíte, že i pětiletý průměr je 61 910 dolarů, takže i ten pětiletý průměr je skutečně velmi vysoký a ta společnost z tohohle pohledu na tom stojí velmi dobře. Takže když si vezmu Comcast z hlediska profitability, tak je na tom skutečně velice dobře. Tady není asi moc co kritizovat, protože obecně ta efektivita, jak vydělává peníze, je velmi slušná. Tohle, kdybych měl přirovnat k něčemu, co znáte, co to je ta profitabilita, tak je to jednoduše, o kolik procent oni zhodnotí svůj majetek, akorát více měřítky. To znamená, že pokud já třeba jsem letos, máme už skoro konec roku, tak kdybych to shrnul, tak na akcích jsem v zisku přes 30%, a kdyby tady třeba některý z vás, nechci jmenovat, byl v zisku 10%, tak já jsem prostě lepší, protože jsem vydělal víc peněz. A kdyby naopak tady třeba Michal měl 50%, no tak Michal je lepší, protože zhodnotil o víc peněz ten svůj kapitál. A vlastně to nám říká ta profitabilita, jak efektivně ve srovnání s ostatními hráči v tom sektoru vydělává tahle společnost peníze. A myslím si, že to rozhodně tady je velice zajímavý. Co se týče potom růstu, jak ta společnost dlouhodobě roste, tak dlouhodobý růst, tady máme krátkodobý, tady máme víceméně plus minus nula, ale dlouhodobě 7%, což je velmi pěkné. Tohle je potřeba uvědomit si, že je sektor, který má nějaký potenciál růstu, ale ne až tak extrémní. Jo, spíše bych tam čekal růst společně třeba s inflací a podobně. A to, na co tady tím pádem my sázíme, tak je potom to dobré ocenění. Ale růst tady není nějak výrazný, máme tady dlouhodobý průměr 7%, což na druhou stranu u takhle velké společnosti není vůbec špatné. Ale roste jim i EBITDA, vidíte tady o 2,15%, což i v tom současném náročnějším prostředí vůbec není špatné. A víceméně ty čísla jim rostou, ale tohle to zrovna lépe vidíme přímo přes financials v těch konkrétních grafech. Co se týče ocenění, tak za mě to, co tady vidím jako velmi zajímavé, tak je právě ta aktuální oceněnost, ocenění té společnosti. Když se podívám na valuation, tak PE, měřeno pomocí GAPu, tedy na vysvětlenou máme víceméně dvě standardizované účetní metody, nebo takhle, máme dvě účetní metody. První je GAP, G-A-A-P, což nevím přesně, co to GAP znamená, ale no vidíte, můžeme se ho zeptat, co je to GAAP. Já to vždycky zapomenu, co ty písmena znamenají. Generally Acceptable Accounting Principles. Jo, tady to máme, co je to GAAP. Vidíte, to je přesně případ, kdy je efektivnější využít ChatGPT, než se ptát v Google, protože vám to hnedka tady takhle vypíše s veškerýma informacemi. V každém případě PE na základě standardizovaných účetních postupů tak je 11,57 aktuální ocenění, s tím, že dlouhodobý jeho ocenění je 19,65. Takže z hlediska nějakého dlouhodobého ocenění je aktuálně Comcast v poměrně výrazný slavě, s tím, že medián sektoru je 17,04. Takže to není tím, že by, nebo můžeme na základě tohodle předpokládat zatím, že to není tím, že by nějakým způsobem upadal ten Comcast, ale že zkrátka ta společnost je přehlížená, že je levnější. To je takový první pohled, co nám to řekne. Non-GAAP, což znamená, že to není podle těch platných standardních postupů, což máme tady, tak je aktuálně 10,55, průměr je 14,60 a sektor medián je 13,46.
Jedna taková zajímavá věc, která vás možná překvapí, ale v dnešní době ty non-GAAP standardy jsou dost často přesnější než ty GAAP účetní standardy. Takže pro nás, jakožto pro investory, má smysl se dívat na obě tyhle hodnoty, a to jak non-GAAP, tedy ty, co nesplňují standardní účetní ty principy, tak na tyhle, ty, co to splňují. Což je trochu paradox, ale je to tak. No a potom tady máme samozřejmě ten PE jako forward, to znamená výhled do budoucna na základě odhadu analytiku. Vy, co mě znáte, tak víte, že tohle to nemám rád. Že tohle ty odhady do budoucna jsou to prostě odhady. Nerad odhaduju, jak se bude co vyvíjet, to nikdo z nás neví. Radši se rozhodu na základě aktuálních informací. A to, co ale ještě je zajímavé, tak je poměr price versus cash flow. A aktuální poměr price versus cash flow je 5,9. To znamená, že z volného cash flow, který vlastně té společnosti zbyde, by se nám investice vrátila za necelých 6 let. Což je naprosto fantastický číslo. A medián sektoru je 7,48 a pětiletý průměr Comcastu je 7,54. Takže Comcast se na základě všech těchhle z těch údajů v tuhle chvíli zdá, že je skutečně výrazně podhodnocený. Což je velice, velice zajímavý, že si na tom, že si stojí takhle, vlastně řekněme lacině vůči té svojí historii. Když koukneme na dividendy, tak Comcast vyplácí dividendy, které jsou aktuálně na úrovni 2,78%, což taky není úplně špatný, takže dividendy nějaké nám tady z toho tečou. Roční dividenda je 1,16%, payout ratio vyplácí necelých 30% z čistého zisku, což je přiměřená částka, to je úplně v pohodě, a ty dividendy dlouhodobě rostou. Za 5 let je tam růst o 9,4%, když se tady podíváme na ten dividendový výnos, tak 4letý průměrný dividendový výnos je 2,28%. Vidíte, že medián sektoru je vyšší. Na druhou stranu, jo, a to je zase něco, co si musíme zkrátka jakožto investoři uvědomit, že dost často méně kvalitní společnosti vyplácí vyšší dividendy, protože ty jejich ceny jsou nízké, jejich ceny klesají kvůli horším odhadům vyhlídek do budoucna, ale ještě se to nepromítlo do ziskovosti. To je něco, co na tom trhu je zkrátka standardní. Takže tady vyšší dividenda než je sektor. Je to plus, ale záleží na sektoru. Jo? Ne vždycky to znamená, že to je výhra, ale vůči svému pětiletýmu průměru je aktuálně ten výnos výrazně vyšší, což vidíte tady. Jo, tady vidíte i graf toho dividendového výnosu, který maximálně byl minulý rok na skoro 4%, dneska jsme nějakých těch 2,7, něco takového. A když se tady podíváme potom ještě na růst dividend, tak tady vidíte ty dividendy v čase. Jo, 2020 byly, 18 byly, si dáme za 10 let, jo, tak vidíte, že jsou takové, když tady došlo ke splitu, jo, a tady ne. No, nesnaží se tady evidentně za každou cenu, což tady vidíte, mít růstové dividendy. Což je za mě taky plus. Jo? Když ta společnost za každou cenu nebude dividendy zvyšovat, jenom proto, aby rozdala mezi akcionáře víc peněz a více se jim zalíbila, tak to znamená, že ona může vzít peníze a v momentě, kdy má zajímavý investiční příležitosti, tak ty peníze investovat a vyplatit méně akcionářům. Což v dlouhodobém horizontu je pro nás jakožto pro akcionáře lepší. Samozřejmě takováhle společnost potom není úplně nejlepší pro dividendové investory, protože nemáme tu stabilně předvídatelnou dividendu, ale pokud chcete dlouhodobý růst, potom je vám tohle v podstatě jedno, že ty dividendy nejsou takhle stabilní a předvídatelné, jako u společností, jako je mě teď nenapadá, jako jsou dividendoví aristokraté, myslím, že třeba ExxonMobil a tak dále. Dividend safety tady bude asi bezproblémová, protože payout ratio vidíte někde 26 minimum, 35% maximum, takže výplatní poměr je poměrně malý. Ta společnost vyplácí řádově nižší desítky procent ze zisku do dividend, což je úplně v pořádku a více to tady asi procházet do hloubky nemusíme, protože takhle nám ty čísla v zásadě, aspoň z mého pohledu, na ten pohled stačí. No a to, co je tady pro nás tuhle chvíli taková třešnička na dortu, tak jsou earnings. Financials, kde, teda ne earnings, ale financials, kde úplně nejlíp vidíme, jak ta společnost dlouhodobě roste. Jednak pohledem na ten graf, tak tady vidíme, jaký tam je růst té společnosti až do
konce roku 2022, takže současný rok ještě není uzavřený, ale vidíme tady ten jasný dlouhodobý růst. Tady, když si to přepnu na procenta, tak tady vidíte 2020, tam byl určitý propad, pochopitelně, měli jsme tam covid, tam padalo prostě všechno na tržbách, ale potom 2021 12% nahoru, pak 4,3% nahoru, aktuálně rosteme o 0,22% tenhle rok. Jo, což za mě není úplně špatný na to, že jsme v poměrně náročném prostředí. Máme tady potom provozní zisk, který nám taky poměrně stabilně roste. Gross profit, ten taky stabilně roste. Gross profit je v podstatě tržby, ze kterých se odečtou náklady na vytvoření těch tržeb. Já si občas tady v Seeking Alpha pletu gross profit a net income, protože jsem zvyklý, že v prvním řádku jsem dřív vydal vždycky net income, takže kdybych se občas přeřek, tak mě prosím omluvte. Ale tyhle ty čísla jsou tady, jak je vidět, dlouhodobě poměrně stabilní. A je tam ten jednociferný, výjimečně dvouciferný růst, ale většinou tam ten jednociferný růst gross profitu máme. Stejně tak tam míváme 1-2% růst provozního zisku, a to i v současných ekonomicky náročných podmínkách, což je zase za mě úplně super, když tam tohle to máme. A když se koukneme na net income, tak ten je o něco volatilnější, ale stále je tam poměrně na vysokých úrovních. Když tady se přepnu na ten absolutní výnos, tak kde máme net income, počkejte, tady máme net income, jo, ten máme tady. Tady vidíte, že v roce 2022 došlo k propadu, pak zjistíme proč jim ten zisk klesl, ale to už vlastně vím, ale ukážu vám, jak to zjistíme pomocí ChatGPT, ale jinak až na ten exces v roce 2017 je to poměrně, řekněme, stabilní růst. Jen 2017 tam došlo ke skoku. Zase zkusíme zjistit, proč v roce 2017 měli takhle velký skoky. To jsou přesně ty chvíle, kdy se docela hodí mít ten ChatGPT, protože když máte takovouhle výsledovku třeba, tak vy ze zvědavosti chcete vědět, co se dělo v roce 2022 a co se dělo v roce 2017. Proč tam byly takový výkyvy oproti tomu standardu? A to právě snadno zjistíme pomocí ChatGPT. Tak se ho schválně zeptejme. Zeptejme se ho tady. Teď jsme se ho ptali na GAP a teď se ho zeptáme na rok 2022. Co bylo důvodem poklesu zisku Comcast v roce 2022? Já jsem se ho teda ptal jinak, pokládal jsem mu jinou otázku, ale uvidíme, jak odpoví, když ji položím takhle. Takhle jsem to zjišťoval třeba u jiných společností podobně. Tady píše, v roce 2022 došlo k poklesu čistého zisku společnosti kvůli odpisu Goodwill v hodnotě 8,6 miliardy dolarů ve společnosti Sky, která je jejich britskou pobočkou placené televize. Tento odpis byl částečně způsoben makroekonomickými podmínkami a tak dále. Takže víceméně neznamená to, že by reálně vydělali méně peněz, oni udělali odpisy. Jo, takže je to způsobený odpisama ve výši 8,6 miliardy dolarů. Takže ten vlastně reálný zisk byl výrazně vyšší. On to tady teď i píše, jo. Když se vyloučí tento a další jednorázové položky, Comcast překonal očekávání s výdělkem 96 centů na akci. Významným faktorem pro Comcast byl také úspěch segmentu studií, kde zisk vzrostl trojnásobně na 537 milionů dolarů díky úspěchu filmu, jako je Jurský svět nadvláda a Mimo ně zrození záboráka. Já musím říct třeba, a to je čistě subjektivní věc, že mně se filmy, které dělají studia Comcastu, líbí výrazně víc, než to, co dělá třeba Disney. Jo, prostě Mimo ní, Jurský svět, to jsou naprosto fantastické série. Nevím, jestli třeba dělali i to nový Jumanji, protože to je fakticky bomba. Ta nová série Jumanji, ty dva filmy. Ale jejich, ty filmy se mi zkrátka líbí víc než ty od Disney. Ale je to jasný, že to je víceméně tohle subjektivní věc. Ale hnedka tady takhle vidíte, co se tam dělo. A vy byste to samozřejmě jednoduše zjistili taky. Museli byste si to najít tady v téhle účetní uzávěrce za rok 2022, kde vidíte, že je toho poměrně dost. Ale on to je víceméně schopný takovýmhle způsobem rychle vytáhnout za vás. Vy si to pak tady samozřejmě v ideálním případě chcete ověřit. Jo, abyste věděli, že neřek nějaký nesmysl, protože občas se stane, že se sekne. Ale dobrý je, že on vám teďko dává tady i odkazy.
Jo, takže já když na to kliknu, tak tady vidím ty zdroje, ze kterých čerpal a můžu si to třeba klidně přeložit pak teda, nevím jak to dá, to vždycky čtu v angličtině, jo, ale tady někde translate tu čeština. Jo, a můžete si to přečíst potom v češtině přímo na Reuters, což je velice důvěryhodný zdroj. A tady vidíte, v čem to ChatGPT je silný. Když potřebujete nějakou jednorázovou odpověď na nějakou situaci, tak ji dostanete. Tady například, kdybych to měl okomentovat z hlediska investora, tak to, že odepisovali část hodnoty společnosti Sky, je tak trochu red flag. Takový ten červený hadr, jak se říká, protože když vám nějaká společnost dává najevo, že poklesla část hodnoty nějakého jejich brandu, tak to je spíše špatně. Takže mě by tady zajímalo, jaký podíl na tržbách Comcast měla v roce 2022 Sky. A schválně uvidíme, jestli bude schopný mi tohle najít. Jo, jaký podíl tam měla Sky. No, protože 8,6 miliardy dolarů je hodně na to, že to odepsali. Na druhou stranu nám to říká, že když se tady na to podíváme, net income, kdybychom ho zvedli o těch 8,6 miliardy dolarů, tak jsme na docela hezkých číslech, na nějakých 14 miliardách. A plus tomu ještě nějaký nejspíše další jednorázové položky tam mohly být. Ale to v tuhle chvíli tady zkoumat úplně nechci, protože už jsme tady 36 minut na té jedné společnosti. Ale uvidíme, co našel. Tak. V roce 2022 měla divize Sky celkové tržby ve výši 17,9 miliardy dolarů, což představovalo pokles, a celkové tržby Comcastu byly 121 miliard dolarů, to znamená, že Sky představovala přibližně 14,8% celkových tržeb. Což je v zásadě jako dobrá zpráva, že ta divize Sky není největší. Jo, jako pokud by Sky dělalo 70% tržeb, tak bych začal mít asi docela dost obavy. Ale oni tolik tržeb jim tam nedělají, takže za mě dobrý. Takže není to až tak výrazný riziko. Jo? I kdyby tam došlo k poklesu Sky o 20%, tak to nebude mít extrémní vliv na celou tu společnost a jiný sektory to pravděpodobně můžou dohnat. To je výhoda, když ta společnost je takhle diverzifikovaná. A pojďme schválně ještě zjistit, jak se chci zeptat, jaký složení tržeb má Comcast. Jaké podíly na tržbách a EBITDA mají jednotlivé divize? Tak, teď jsem nenapsal Comcast. Tak skválně, jestli si to bude pamatovat. Ale to jsem se už ptal taky v minulosti. Jo, vidíte. Jo, tady si to hledá. Ale zase, jak říkám, jo, je dobrý si ty věci přeci jenom ověřovat. Takže klidně si ten research udělat takhle jednorázově přes ten ChatGPT. Protože je to super nástroj. A potom si to ověřit. Jo, ověřit si ty věci, jakmile si to sepíšete někde třeba do notepadu, tak si to ověřit přímo v té účetní uzávěrce. Ono už je to pak jednodušší, protože můžete hledat třeba podle konkrétních čísel, když víte, že odepsali nějakou částku. A tady vidíme, hnedka mi to tady takhle sepsal, že tržby divize Cable Communications byly 66,3 miliardy dolarů, takže kabelová komunikace je pro ně víceméně největší podíl. Dělá jim to, když se tady podíváme na celkový tržby, tak v podstatě je to polovina všech tržeb. Jo? A tady máme to hezky takhle rozepsaný, kde, jaký tržby ta společnost generovala. Skválně ještě pojďme se ho zeptat, co patří pod Cable Communications. Schválně. Tak, tady vidíte, že pod divizi Cable Communications Comcastu patří internet, televizní služby, telefonní služby, bezdrátové služby jako mobilní služby pod značkou Xfinity, obchodní služby, reklamní služby,
Jo, tak tam vidíte, že to je poměrně řekněme široké, co pod tohle to spadá. Já se tady samozřejmě můžu i ho zeptat na další věci, jako je třeba, jak kvalitní služby poskytuje Comcast. Skvěle to zkusme. Jak kvalitní služby má Comcast a jak je hodnocen zákazníky. Době, že s ním ChatGPT můžete komunikovat i v češtině, jo, což je úplně super. A vidíte, tady už si vyhledává aktuální. Vy tady i vidíte, což je zajímavý, ty dotazy, jo, které on pokládá. Comcast Service Quality and Customer Experience 2023, že on se vyslovně ptá na tenhle ten rok. Tak. Jo, a tady nám už tam vypisuje. Jo. Podle Broadband Now uživatelé hodnotili značku jejich vlastně mobilní operátora 3,45 z 5. Střední úroveň spokojenosti se různými aspekty. Já nedokážu říct, co je jako standard. Jo? To je taky dobrý si říct, že tady v Čechách jako já neznám nikoho, kdo by nenadával na svého mobilního operátora. Jo? Tam všichni mně přijde, že by dostali jedničku. Jo? Ale je pak dobrý se podívat třeba na ty konkurenty, kdybych to chtěl skutečně brát tohle do hloubky a zeptat se ho normálně, jak třeba byly hodnocení ty konkurenti. Jo? Vy tady fakt se ho můžete ptát na hodně věcí, tohle z toho chatbota, a víceméně on vám to všechno tady vypíše. Já to tady nebudu teďko úplně číst, protože to můžete vyzkoušet sami, ale na analýzu akcí ten ChatGPT je za mě úplně super. Takže kdybych to měl shrnout, vrátit se zpátky k tomu Comcastu, tak je jednoznačně vidět, že tržby dlouhodobě rostoucí, zisky jsou poměrně dlouhodobě stabilní, měli jsme tady nějaký pokles kvůli odpisům, ale kdybychom nebrali v úvahu ty odpisy, tak reálný zisk byl poměrně solidní, takže na straně cashflow si stály velmi dobře. Co se týče počtu akcí, tady máme průměrný počet akcí vydaných, tak ten počet klesá. To znamená, že oni kromě dividend ještě realizují zpětné odkupy, což je další výplata peněz pro vás jakožto pro akcionáře. Což je zase další věc, kterou vy chcete vidět. Jo? Ideálně chcete vidět klesající počet akcí, aby to neustále klesalo. A co se týče potom ocenění, tak ta společnost je z mého pohledu poměrně levná a nevidím tam nějaký výrazný red flagy, kvůli kterým bych čekal, že ty akcie spadnou, že se jim přestane dařit, že ta společnost najednou přijde o polovinu tržeb. Nic takového jsem tam neviděl, jo? Což neznamená, že to tam není, nemám prostě patent na rozum, ale nic takového jsem tam na první dobu nenarazil. Profitabilita, ta je tady naprosto perfektní, ta společnost velice efektivně vydělává peníze, což nám ukazuje na skvělý management, že ta společnost skutečně je velmi dobře vedená a i tenhle ten kvant mi dává 4,96. Já možná ještě doplním, na začátku jsem ho zmiňoval, že jsem ho dřív přehlížel, vlastně proč jsem ho přestal přehlížet. Oni totiž mají statistiku od roku 2009 a vy kdybyste nakoupili všechny akcie, které mají tohle z toho strong buy, což jsou ale jako stovky akcí, takže to nemůžete udělat, jo. Ale kdybyste to udělali, tak byste měli průměrný roční zisk přes 20%. Oproti tomu S&P 500 vydělal 9%. Tohle to ukazuje, že tenhle ten model Quant dává nějakou výhodu. A pokud ta společnost má, tak to znamená, že se dá čekat, že bude v něčem lepší. Samozřejmě nestačí to, abych nakoupil na základě toho, ale je to dobrá taková pomůcka, abych ty společnosti na základě toho analyzoval. Takže za mě tyhle ty akcie, klidně se na ně ještě podívejte, ale Comcast je společnost, která se mi líbí. Jak bylo vidět, tak většina z vás ji nemá, dost často ani nezná, takže je to něco, co za mě vypadá velmi zajímavě. Já jsem ji koupil, udělal jsem takový malý testovací portfolio, kam budu nakupovat akcie v rámci těchto z těch analýz. A protože tohle se mi líbí, tak jsem ji tam koupil jako první do toho portfolia. Takže já jsem koupil teďkon akcie Comcastu. Vy, než je nakoupíte, tak prosím rozhodně si je zanalyzujte sami. Nekupujte jenom na základě toho, co jsem vám tady řekl, protože je to můj názor. Mohl jsem něco přehlídnout, takže než do toho naskočíte, prosím, sami si to zanalyzujte. A já ji mám vlastně koupenou tady. Počkejte, bude to takhle vidět, když to sem takhle skopíruju, jo. Tady jsem udělal malý účet s 50 tisíci, kam jsem tu akci koupil. Jen to obnovím, protože mi to tam zmizelo. Tak jo, tady vidíte, zatím jsem koupil jednu, je tam 50 tisíc korun, tak za 2% portfolia,
přibližně jsem ji koupil vysloveně na zkoušku. A pro ty z vás, co nevíte třeba, jakým způsobem přesně na to, tak u Robomarkets je potřeba vybrat ty, co mají .nq. Takže já když tady dám CMCSA, ticker Comcastu, tak já můžu koupit buď to tady, což je ale CFDčko, a to nechceme na dlouhodobý držení. CFDčka jsou dobré, dejme tomu na krátkodobý spekulace, ale na dlouhodobý držení ne. A nebo to .nq, což už je přímo akcie. Jo, takže já jsem koupil samozřejmě tuhle tu přímo akci a uvidíme, jak se tomu dlouhodobě bude dařit. Tady budu ty akcie nakupovat, budeme je tady sledovat. Vidíte tady nerealizovaný zatím profit loss nějakých 1,69 koruny, takže jsme, řekněme, plus minus nula, protože tady sice vidíme 0,8 dolarů, ale je tady ještě poplatek. Čekejte, já tady, teď nevím, jak se tady nastavuju, tady poplatek. Jo, já nemám účet bezpoplatkový na tohle 100, mám tady účet poplatkový, kde je 11 korun poplatek a tím pádem celkový čistý zisk už je lehce nad poplatkem, což je za mě teda spokojenost. A k analýze Comcastu je to teda všechno, nakonec to trvalo trochu díl, než jsem čekal. A teďko dávám do chvilky žezlo vám do rukou. Takže jestli k tomu máte nějaké ještě dotazy ke Comcastu, tak se prosím ptejte. A jestli ne, tak klidně řekněte, jaká akcie by zajímala vás. Já mám tady na Discordu, mám ty společnosti, které jste zmiňovali, tak je potom určitě projdeme taky. Některý z nich můžeme víc do hloubky, některý z nich spíše jenom zmíním, protože je znám, nebo specifika jejich a tak dál. Ale teďko dávám prostor vám. Super, na Discordu měl Radim King, který psal celkem dost akcí, což je super za mě, za to jsem rád, když někdo napíše takhle více akcí a třeba i konkrétní dotazy k tomu. Takže na to se určitě podíváme, na to, co tady psal právě Radim King. Tak, teď se mě zalíbila, moc děkuji za informaci. Tak, díky taky za zpětnou vazbu takhle. Tyhle ty webináře bych chtěl dělat častěji, my víceméně, já jsem to zmiňoval, pokud jste neviděli poslední webinář z Trhy.cz, což je vlastně platforma, kterou jsem založil před lety s kolegy, tak tady jsem vlastně jenom jako hostem na Value Clubu, protože to je projekt Elišky Součkový a Robomarkets a já jsem tady jako takovej host, tak víceméně my jsme tam teď dělali poslední webinář, protože chceme víc dělat tyhle ty typy víceméně online webinářů s aktuálníma analýzama, aktuální situace akcí a tak dále. A tak jsem si, že jako první na zkoušku udělám tady na Value Clubu, případně můžeme dělat i trošku častěji, že tohle je něco, v čem vidím největší smysl, co vám dává nějakou přidanou hodnotu, vidět ty věci skutečně v praxi a naživo. V každém případě je tohle je první, na to, že je to první, je nás tady skoro 50, tak to si myslím, že je úplně super, ještě v takovýhle blbej čas. Pojďme se teďkom teda, když nejsou dotazy k tomu Comcastu, podívat na některé ty konkrétní společnosti. A pokud ještě nejste v Discordu, tak se tam určitě přidejte. Počkejte, já tady... Teď přesně nevím, jak můžu poslat pozvánku, abyste se mohli přidat. Tak mi dejte taká vteřinku, pokud tady nejste. Jo, tady, invite people. Jo, tak házím tady do chatu na Discord, kam se můžete potom přidat. Tam samozřejmě to členství na tom Discordu je zadarmo, můžete se tam ptát na akcie a tak dál. A já nebudu přepínat ten Discord přímo, protože bych pak zase musel přepínat zpátky do prohlížeče, ale Radim King, tak ten tady vypsal pěkný seznam společností. Brainstorming, ptal se na některé společnosti, jako je Pfizer a jeho zajímavá cena. Tak pojďme se schválně podívat nejdříve na ten Pfizer. Jo, na společnost PFE. S tickerem PFE, Pfizer. A jak ten si stojí? Jo, to je pěkný propad. Year to date, od začátku roku jsme dole o 44%, což je poměrně výrazná korekce, to je docela mazec. Quant nám říká hold, takže že to není ani na nákup, ani na prodej. Když se vezmu nějaký pětiletý vývoj, tak z hlediska pětiletky jsme v poklesu.
za rok jsme 43% dole, což je skoro jako year to date. Jenom pro ty, co by nevěděli, tak year to date znamená od začátku roku, tady od 1. ledna 2023, což je dneska už téměř ten jeden rok. Ale moc se té společnosti nedaří. On byl kolem ní velký hype ohledně covidu, samozřejmě kvůli těm vakcínám, co dělali. A on tady někdo psal docela trefně i komentář Petr Hermánek, že když si člověk odečte covid segment, tak společnost nějak zajímavě nepůsobí. A to je právě ten problém, jo, že ten covid segment to hodně nakopnul, ale zase může to dost poslat dolů ty tržby. Nechci tady přímo analyzovat, ale chci říct jednu za mě hrozně moc důležitou věc k těmhle typům společností. On tam totiž byl dotaz třeba i na Bayer, na společnost Bayer, což jsou taky, já teď nevím přesně jak to, já nevím, jestli jsou vůbec na americký burze nebo na evropský, jo, protože já tyhle ty nedělám, ale byl tam dotaz krátka na společnosti, které dělají léky na farmaceutické firmy. Farmaceutické společnosti, které dělají léky, jsou extrémně náročné. Jestli můžete, vyhněte se jim. Nedělejte farmafirmy, protože je tam několik specifik. Je tam extrémně nákladný vývoj léků. Potom je tam dost velký problém se schvalováním těch léků. To jsou fakticky spousty koleček, trvá to strašně dlouho. Takže ten kapitál investovaný do vývoje těch léků je vázaný na extrémně dlouhou dobu. Skutečně tam velice dlouho ten kapitál visí, než může být nějakým způsobem využitý. A potom, co je asi jeden z největších problémů farmaceutického sektoru, tak je ten, že typicky tam jsou extrémně drahé akvizice. Oni hodně skupují se navzájem mezi sebou a dost často se extrémně přeplácejí. Takže farmaceutický sektor, já co znám investory, kteří se věnují farmaceutickým společnostem, tak se skutečně nevěnují vůbec ničemu jinému. Já se farmafirmám nevěnuju, protože je to. Když jsem to zkoušel, tak jsem se rozhodl to pak vzdát, protože jsou skutečně mimořádně komplikovaný, mimořádně složitý a je skutečně lepší se jim vyhnout a věnovat se nějakým jiným typům společností. Další potom, co tady zmiňoval, tak byl PayPal. Jo, PayPal a jeho budoucnost. To je za mě hrozně zajímavá věc, jo. Čekejte, PayPal má ticker PayPal, jo. PayPal je první vlastně, nebo jedna z prvních společností, kterou založil Elon Musk. Ta má meziročně tady pokles o 21% vlastně od začátku roku. Když skoukneme na financials, tak ten PayPal roste. A pro mě je PayPal jedna z největších záhad světového biznesu. Já když to řeknu úplně narovnou, já neznám větší sračku než je PayPal. To je prostě naprosto příšerná platební brána, kde mě tam třeba zmizly peníze. A nebyl jsem schopný je dohledat. Je to brána úplně k ničemu, ale stejně z nějakého důvodu roste. A já si vždycky říkám, jako kdy se to zlomí, jo? Protože PayPal je v podstatě dneska, jako kdo by dneska platil přes PayPal. Já nerozumím tomu, proč ho lidi využívají. A to je něco, co jsem nedokázal jako úplně pochopit, jo. Co vede k tomu, že ta společnost nadále roste. A že roste skutečně poměrně dost, jo. Když se podíváme na procentuální růst, tak vidíte dvouciferný růst v podstatě každý rok. A já nechápu, jak je to možný, jo. Protože ta z hlediska kvality těch služeb, tak PayPal je něco strašného. To je extrémně nekvalitní služba. Já vždycky dávám k dobru takovou historku, kdy jsme potřebovali účet na PayPalu, protože ho chtěli Poláci. A když jsme měli tehdy pobočku v Polsku se Strategic Quantum před mnoha a mnoha lety, tak oni chtěli platit přes PayPal. Tak my jsme chtěli založit účet na PayPalu a firemní účet, tak tam dávám, že já vlastním 50% podíl, kolega 50% podíl. A já jsem se přes tohle nedostal, protože mi to tvrdilo, že 50 plus 50 není dohromady 100% a tím pádem tam musím přidat ještě někoho dalšího. Ten PayPal je plný bugů, to je nefunkční systém, ale stejně roste. A to je mi hroznou záhadou. Takže já třeba do tohohle investuju a nejsem schopný to posoudit z hlediska toho produktu jako takovýho, protože mně se to nikdy popravdě nepodařilo zprovoznit. Je to pro mě záhada. Takže PayPal, hodně investorů říká, že to je dobře oceněná společnost, poměrně levná. Pokud bych to měl vzít z hlediska ne toho produktu jako takovýho, ale měl bych se podívat na tu společnost čistě na základě čísel, tak když kouknu na profitabilitu, tak tady vidíme, že gross profit margin je poměrně slabý versus ten sektor. Na druhou stranu návratnost kapitálu je poměrně solidní,
jo, return on common equity je vyšší, než je ten sektor jako takovej, což je určitě důležitá věc, takže tohle je poměrně slušný. Ty čísla jsou takhle, návratnost toho kapitálu, profitabilita je taková smíšená pro mě, jo, ale mají velmi slušný zisk na zaměstnance, což je super, $125,000, výrazně větší než ten medián a i pětiletý průměr mají vysoký, takže profitabilita, řekněme, lehký plus. Co se týče ocenění, tak ta společnost, co se týče PE, tak je proti sektoru evidentně poměrně drahá a je vidět, že za těch 5 let došlo i k výraznému poklesu a poklesu PE. Což je otázka, jo? Proč k tomu došlo? Proč to PE takhle spadlo z 38 průměru za 5 let na současných 12? Jo, tady když se podívá z toho non-gap a z toho gapu, z toho schválený, z toho podle účetních standardů, jsme z 52 na 17,75. Jo, tohle je něco, tohle když se stane, tak vy můžete přijít v podstatě o 66%, o 2/3 vašeho zisku, i když ta společnost bude stále stejně zisková. Tohle to by si zasloužilo detailnější pohled, protože to je takový red flag, ale to se pak koukneme. To je možný, že je pouze krátkodobá věc. Dividendy nevyplácí, a když koukneme na financials, na tedy ten net income, tak net income, tady vidíme, že došlo v roce 2022 k výraznému propadu. A zase zeptejme se ChatGPT, proč v roce 2022 došlo k propadu zisku PayPalu. A schválně uvidíme, co nám odpoví. Tady píše Josef Nemet, díky moc za komentář tomuhle. Já posílám vklady do XTB přes PayPal a bez problémů jsou tam peníze za pár minut. Jo, takhle, jako já neříkám, že ten PayPal nefunguje. Jenomže já, když ho srovnám s jinýma platformama, tak on je extrémně drahej. A třeba jako pro mě, jakožto pro firmu, my jsme ho tam nedokázali založit kvůli naprosto absurdním bugům. Jo, kdy nám to třeba hlásilo, že, jak jsem říkal, 50 plus 50, podle nich není 100, tím pádem bychom vlastně měli vyplnit, kdo vlastní podíly v té společnosti, 100% té společnosti, a 50 plus 50 podle nich nebylo 100. A to, na mě to pak působí hrozně záhadně, že firma, co je tady od roku, myslím, 2002, PayPal je tady hodně dlouho, tak on vlastně mají zabugovaný systém, který pořádně nefunguje. To je mi hroznou záhodou tohle 100. Tak, pojďme se teda podívat, proč propadnul zisk PayPalu v roce 2022. Tady pokles předpokládaného počtu uživatelů. PayPal snížil počet nových přidání účtů. Jo, takže došlo k poklesu počtu uživatelů, zpomalil výrazný zpomalení růstu. Tak zpomalil jim růst, snížil, klesl jim tady finanční výkon, meziroční provozní marže klesla na 11%, jo, dost jim klesla provozní marže, je tady vidět. A tady no, PayPal čelil několika výzvám, včetně zvýšené konkurence v digitálním platebním sektoru, nejistotě ohledně budoucnosti plateb a makroekonomickým faktorům, jako jsou výkyvy úrokových sazeb a obavy inflace. A ty k tomu přispěli, k tomu poklesu. I když tržby vzrostly. Jo, takhle máte takovej jakože rychlej pohled, řekněme. A tady máme ty důvody tím pádem toho poklesu. Já tu společnost PayPal jsem nějak nehodnotil, takže na to, abych se na ní podíval víc do hloubky, bych na to potřeboval trochu čas, protože já mám proti ní takovej, řekněme, osobní zkreslený pohled. Jo? Ale řekněme, že tenhle ten propad, kdyby byl krátkodobý, tak by to mohla být zajímavá investice. Otázkou je, jestli je krátkodobý. Jo, protože tady došlo, myslím, že jsme tady koukali, že o 50% to snad spadlo. Ne, o 21%. Jo? Year to date máme 21% dolů, poměrně výrazný pokles. Je poměrně levná, otázkou je ta budoucnost. Na druhou stranu nejsem geniální, i já se pletu, a už asi 3 roky zpátky jsem říkal, že podle mě PayPal nemá budoucnost, jo? Protože je to tím mým, jak říkám, pohledem, kdy s ním mám osobně velmi negativní zkušenosti. A za mě mnohem zajímavější investice je v tomhle směru třeba Visa. Jo, Visa je za mě úplně geniální společnost, která mě se dlouhodobě líbí asi nejvíc. Jo, tady vidíte year to date, tak je 22% nahoru, ale na tu jsem už analýzu dělal, taky když tak najdete tady v tomhle kanálu.
Když tak jenom připomenu, jestli se vám líbí tenhle ten formát tyhle webináře, tak dejte pod videem like a sledujte náš kanál, ať vám neuteče potom nic dalšího. Vladislave, díky tady za podnět, já se na to kouknu, ale jenom doprojdu tady ještě ty společnosti, na které se ptal na Discordu, radím. A ten vlastně tady potom psal ještě tabákovou společnost, British Tobacco a potom nějaké automobilky. Jo, takže jenom v rychlosti, British American Tobacco, jo, BTI. Za mě tady vůbec nebudu procházet ty čísla, protože společnosti, které dělají tabák, tak jsou typicky velmi levný. A jsou typicky velice levný z hlediska PE a má to svůj důvod. Zkrátka kouření je pod tlakem, za mě kouření je prostě, nechci si někoho poštovat proti sobě, ale za mě je to prostě humus. Jo, a je to neskutečně obtěžující pro všechny kolem, jo, kouření. V podstatě kuřáci jenom obtěžují všechny lidi kolem sebe. Smradem a podobně. To aspoň je výhoda, jak se přechází na ten zahřívaný tabák, že to aspoň nesmrdí, takže dejme tomu. Ale je to hodně pod tlakem společnosti. Je to hodně pod tlakem, že se má přestat kouřit, že se nemá kouřit. Máme tady trend samozřejmě toho zdravýho zvyšování daní z tabáku, regulace čím dál přísnější kouření a tak dále. Vím, že třeba v Litvě zavedli před časem zákon, že když budete kouřit v bytě, kde máte děti, tak vám ty děti seberou, což jako z hlediska zdravotního zcela chápu, jo, musím říct. Takže otázka, jestli tohle se nebude zavádět víc do světa. Vím, že se to někde diskutovalo, někde to možná zavedené i mají. Takže jsou to společnosti, které jsou pod extrémním tlakem a vyhnul bych se tomu. A poslední dotazy, co tady měl, tak byl na společnost Stellantis, která bohužel není teda na americké burze, ale Stellantis je, nevím kdo z vás, schválně, jestli znáte Stellantis, tak napište do chatu, ale zase dejme, jaké brandy má Stellantis. To je společnost, kterou možná nebudete znát, ale rozhodně znáte její brandy. Protože došlo k fúzi několika automobilek, já si přesně nepamatuju, který to jsou, a ty všechny patří pod Stellantis. Stellantis já vám ji bohužel neukážu na Seeking Alpha, protože oni nejsou na americký burze. A já investuju jenom na americký burze. Ale Stellantis je společnost, která má kapitalizaci 66 miliard dolarů a PE ratio 3,34. Ona je v podstatě tahle společnost oceněná, jako kdyby měla zítra zbankrotovat. Jo, tohle ocenění nám vlastně říká, že ta společnost zítra skončí. Jenomže, když se na ní podívám z biznesového hlediska, tak kdybych investoval v Evropě, tak ji asi koupím. Protože oni pod ně patří, tady jak vidíte, jo, značky Alfa Romeo, Chrysler, Citroen. Citroenem jezdím mimochodem, jsem maximálně spokojený. Dodge pod ně patří, z těch známějších pak ještě Fiat, Jeep, Maserati, Opel, Peugeot. Jo, vidíte, že to jsou skutečně velice známé značky. To, že když neznáte Stellantis, tak znáte jejich auta, znáte to, co jezdí. Oni mají obrovský podíl na trhu a mají vysoce, řekněme, konzervativní, ale efektivní přístup k biznesu. Protože já třeba jakožto investor mám rád dva typy společností. První je společnost, která se nebojí do rizika, kterou řídí, jak se říká, střelci. Jo, jako je třeba, řekněme, Restoration Hardware. Ten, co to vede, mi vypadlo jméno, já mám špatnou paměť na jména, tak je neuvěřitelný střelec, ale umí to, dělá to dobře a ta společnost, to, co dělá, tak jasně se drží v tom svém směru. Na tu se můžeme kouknout někde jinde, že bych na ní připravil detailnější analýzu. No a pak máme rád ještě druhý typ společností, což je přesný opak. A to jsou konzervativně vedené společnosti na základě dat, na základě, řekněme, konzervativního růstu, kdy zbytečně nechodíte do velkých rizik, ale umíte do příležitostí naskakovat včas. A přesně tenhle druhý typ společnosti je Stellantis. Stellantis třeba ještě moc nedělá elektroauta, ale oni si počkali, až jestli se chytějí. A teprve, když vidějí, že se chytají, tak začínají nastupovat do toho trendu elektroaut. Jasně, nedostanou se takhle na světovou špičku, ale budou schopni budovat stabilní biznes. A Stellantis, vzhledem k tomu, jak stabilně, dobře je ta společnost, alespoň z mého pohledu vedená, tak je úplně neuvěřitelně oceněná. Jo, PE ratio 3,34, to je společnost v podstatě zadarmo. Jo, to je tak strašně nízká hodnota, která není v mých očích v podstatě ničím opodstatněná. Jediný důvod, proč je to takhle dole, je ten, že je v Evropě
a že tady je ta obrovská nenávist v Evropě vůči spalovacím motorům. Nic takového v Americe neuvidíte, jo? Když byl teďko nedávno kamarád v Americe, tak říkal tam pořád ty Dodge Ram, že ty obrovský traky se spotřebou 50 litrů na 2 km, to tam pořád všude brázdí silnice. Takže tam si nikdo s nějakým Green Dealem hlavu neláme, ale tady v Evropě se to řeší hodně a to má vliv samozřejmě na tohle PE ratio. Takže Stellantis za mě velice zajímavá investice, rozhodně stojí za pozornost a na Seeking Alpha ji tady bohužel nenajdu, protože tady evropské akcie nejsou a já evropské akcie ani nedělám. Právě a jeden hlavní důvod, proč nedělám Evropu, je ten, že Evropa je přeregulovaná byrokracií. Evropa se v podstatě byrokraticky zavraždila. Tady by nikdy nemohly vzniknout společnosti, jako je Facebook, Apple, Google, to by tady nikdy nevzniklo. Ani nevznikne takovýhle silný společnosti, protože jsme zavolený byrokracií, daněma extrémníma a tak dále, který nás prostě ve výsledku dost brzdějí. Ale to neznamená, že tady nejsou zajímavé investice. Jo, jsou, ale já jako celku se tomu věnovat nechci, protože k tomu nemám vztah. Já zajímavější příležitosti vidím potom v té Americe. Pojďme ale na tu společnost, kterou zmiňoval teďkon tady Vladislav Vilč. Alpha Metallurgica. Tak. Je to tato lensta Alpha Metallurgical Services? A Mario, když tak, prosím, potvrďte, jestli je to fakt ona, Vladimír. Vladimír Vladimírovič. A to je, jestli to je ona, tak to je pěkný růst. Jako PE 6,8, takhle čistě rychlým pohledem, strong buy, market cap poměrně malej, což může být plus, a návratnost year to date 119% a za celý rok 91%, to je velmi slušný růst. To jsou skutečně docela jako drsný čísla růstu, když to PE si ještě k tomu drží takhle nízko. To je otázka, jestli tam nebude nějaký zakopaný pes, ale nemusí být, jo, nutně. Je to menší společnost, ty jsou často méně sledovaný, tak pojďme zjistit, co dělá. Co dělá... Ne cop, ale co? Co dělá Alpha Metallurgical Resources? Tak koukněme na to. Je americká společnost specializující se na těžbu uhlí. Jejich hlavní aktivitou je produkce a prodej metalurgického uhlí, které se využívá převážně v ocelářském průmyslu. Firma se zaměřuje na výrobu vysoce kvalitního koksovatelného uhlí, který je důležitou surovinou pro výrobu ocely. Alpha Metallurgical Resources operuje především ve Spojených státech a je jedním z hlavních dodavatelů uhlí pro ocelářský průmysl na domácím a mezinárodním trhu. Jo, tady vidím jedno takový zajímavý specifikum. Je to v podstatě komoditní společnost. Když se podíváme na tuhle tu firmu, bylo by tomu potřeba... Na to by byl potřeba skutečně výrazně větší pohled na jejich biznes. Protože úplně jednoduše, my jsme ještě před tady v našem domě, jsme ještě před několika lety topili uhlím, než jsme přešli na tepelný čerpadlo. A nám bylo úplně jedno, od koho to uhlí je. My jsme potřebovali kvalitní černý uhlí. Ale jestli to uhlí vytěžej někde v Bílině, nebo nevím, tady v tom polském lomu a tak dále, nám je v podstatě ukradený. A to je největší problém těchhle z těch společností, protože těm odběratelům, těm ocelárnám je nebo může být jedno, od koho to uhlí berou. Ale je možný, že tahle společnost, Alpha Metallurgical Resources, má nějaký výjimečný kontrakty, výjimečný doly a tak dále, že je naprosto nezlomná a má naprostou dominanci a bude schopná si ji udržet. Analýza těchhle z těch společností není úplně, řekněme, na úrovni čísel, ale toho biznesu jako takovýho. Protože to je něco jako sůl, vám je většinou jedno, kdo dodává sůl. Jo? Je vám úplně jedno, od koho si ji berete, pokud to není Malden z Essexu. Jo, to je trošku jiná kvalita. Ale ta analýza toho biznesu je zkrátka jinde. A pak ještě další dvě, nebo spíše jedna věc, která se dělí na dvě části. Vy u téhle společnosti sice investujete do téhle firmy, ale její kurz bude extrémně závislý na tom, jak se bude vyvíjet cena uhlí a poptávka po oceli. Ocel, což je pro nás pozitivní věc, je víceméně jedna, nebo aspoň podle toho našeho českého vědce, co žije v Kanadě, teď mi, jak ho má rád Bill Gates, mě úplně vypadlo, jak se jmenuje já a jména. No. Ale asi tušíte, koho myslím. Bill Gates doporučuje pořád jeho knihy.
Tak podle něj je to jedna ze základních čtyř složek, který tady na tomhle světě potřebujeme, jo? Kde vlastně mezi tím je beton a ocel. Dneska, když se všechno staví za železo, betonu a tak dále, ta ocel se hodně používá, tak jasně ocel potřeba bude, ta bude důležitá, ale vy tady spekulujete na poptávku po oceli a na cenu uhlí, na to, jak se uhlí bude vyvíjet. Když cena uhlí začne padat, tak je pravděpodobný, že začne padat i tahle společnost, že její zisky půjdou dolů a tak dále. A to je něco, co je dobré brát v úvahu. Takže vy, když byste chtěli investovat do společnosti, jako je tahle, tak je potřeba se podívat na to, jaký má kontrakty, co jí dává nějakou konkurenční výhodu. Jo? Každá společnost potřebuje mout. Když se podíváte na zámek Červená Lhota v jižních Čechách, tak on má kolem sebe ten zámek obrovský vodní příkop. Možná proto stojí až do dneška, že ho nikdo nezvládnul dobít a vypálit. A přesně tohle to musí mít každá firma. Každá firma kolem sebe musí mít takový velký příkop, který odrazuje jejich konkurenty. A to je velice důležitá věc, aby něco takového měla. Aby musíte zjistit, co to je. Protože tady to není tak vidět na první dobrou. Jo, schválně, zkusme to, na tohle jsem nikdy neskoušel, ale zkusme se na to zeptat ChatGPT. Jaká je největší konkurenční výhoda Alpha Metallurgical Resources? Schválně, jestli nám to, na tohle něco dokáže ChatGPT říct, ale zase tohle je něco, co si 100% musíte kvalitně ověřit. Jo, to je velice důležitý. Tak, jednou z hlavních konkurenčních výhod je jejich schopnost produkovat vysoce kvalitní metalurgické uhlí. No ale takhle, tohle to na mě působí jako obecný keci, který najdete na každém druhém webu v těžaře uhlí. Možná, co bych klidně tady zkusil udělat, tak je, třeba vám neodepíše ten člověk, jo, ale můžete to zkusit. Ale jeden ten český miliardář, já nevím zase, jak se jmenuje, ale je jedním z největších těžařů uhlí na světě. On skupuje víceméně uhelný doly po celém světě. Tak zkusit se zeptat nějakého odborníka z jeho týmu tady českýho. Jestli o téhle společnosti něco ví třeba, můžete si ho najít třeba přes LinkedIn, na nejhorší, co je, že vám neodpoví. Ale můžete se zkusit takhle s někým spojit, kdo zná to uhlí. Já bych šel za někým, kdo skutečně se v těchto z těch věcech vyzná, protože je to specifický. Jo, je to specifický v tom, že tady píšete, že mají doly ve Virginii a západní Virginii a další společnosti jsou na malé úrovni, což je super. A zjistil bych si ještě podíl na trhu. Tak schválně ještě, jaký má podíl na trhu? Jaký má tahle společnost podíl na trhu? Jestli to zjistíme. Protože to je jedna z těch asi v tomhle případě nejzásadnějších věcí, že pokud bude mít 70%, tak je v podstatě nesestřelitelná. Ale počkejte, zkusme ještě schválně coal price chart. Jak se vyvíjela cena uhlí? Jestli se mi to tu načte. Tak tady vidět, že cena uhlí šla hodně dolů za poslední rok. Což je zajímavý, jo? Když se na to tady podíváme, vlastně year to date, když si dáme, tak cena uhlí je o 47% dole, což je v zásadě jako pozitivní věc, jo, za mě, protože tady vidíte, že cena uhlí hodně spadla za poslední rok, ale tahle společnost šla nahoru. To znamená, že ona z nějakého důvodu šla proti tomu trendu. Když se koukneme pak na ty financials a přepneme se na kvartální, no, tak ale tržby jim taky spíše stagnovaly, jo, letos. Cena uhlí šla dolů a vidíte, že letos jim tržby nějak výrazně nerostly, jo. Tady v předchozích letech 2021 jim šly nahoru tržby. Což když se podíváme na coal price třeba za 3 roky, jo, tak tady vidíte 2021, a to je přesně ta závislost, o které jsem mluvil, jo. 2021 šly ceny uhlí nahoru poměrně výrazně, jo, poměrně dost to, ta cena uhlí stoupala. A čekejte, špatně. A 2021 jim šly nahoru i tržby. A 2022, tady se to zalomilo, někdy v půlce roku, když se koukneme na tu coal price,
Jo, tak tady vidíte, v půlce roku došlo ke zlomu, kdy ta cena začala padat a jim spolu s tím začaly padat i ty tržby. Jo, a tady to jasně vidíte, to, o čem jsem mluvil. Tahle společnost, tím, že těží uhlí, tak jejich tržby a tím pádem i ziskovost jsou hodně závislí na ceně toho uhlí. Jo, pan Křetinský tady píše, pan Vilč, jo, přesně, Křetinský, ale samozřejmě takhle, přímo ke Křetinskému se nedostanete, ale můžete si zkusit najít někoho, nějakého třeba komoditního analytika, který pro něj dělá, a zkusit mu napsat a zeptat se ho. Za to nic nedáte. Jo, proč to neskusit? Ale zpátky k tomuhle, jo, tady vidíte, že vlastně až do půlky roku 2022 ty kvartální tržby rostly a jak začala klesat cena uhlí, tak ty tržby šly spíš do strany. Což je samozřejmě jako nevýhoda, jsme závislí na ceně uhlí. My tady víc než s tou společností obchodujeme v podstatě, dá se říci, nepřímo s tímhle s tím uhlím. Což je věc, kterou si musíte uvědomit. Jo, že my jsme tady hodně fakticky závislí na tom, jak se ta cena uhlí bude vyvíjet. A to tady jasně vidíme. Vidíme to tady i na gross profit, na provozním zisku, vidíme to potom i tady na čistém zisku, který v podstatě se dostal na poměrně dost malou úroveň za poslední kvartál. Jo, tady vidíte za poslední kvartál, to bylo nejnižší od toho srpna 2021. Jo, a to může být důvod, proč ta společnost je třeba v tuhle chvíli levná, protože tam jsou s tímhle spojený rizika. Tam se pak může stát to, že když ta cena uhlí bude hodně dole, takže oni budou muset třeba emitovat nové akcie, propouštět a tak dále, protože se můžou dostat do ztrát. Takže jsou tam vysoký rizika. Jo, je úplně jedno, že mají kvalitní doly, vy tady v podstatě spekulujete na cenu uhlí. To je stejné, jako když kupujete akcie ČEZu. Vy když koupíte akcie ČEZu, tak vy neobchodujete ČEZ, vy obchodujete elektřinu. A když tu elektřinu obchodujete skrz společnost ČEZ. A to je důležitá věc, kterou musíte mít zkrátka na paměti. A to je nevýhoda těchto společností. A když se tady vrátím nějaký dotaz, jo, podíl na trhu nedohledal. Jo, a tady taky píše, Virginie, západní Virginie, přímo podíl na trhu nevíme. Ale takhle, neznám vás, Vladimíre, ale chce to mít nějaký znalosti o uhlí, na to, abyste mohli v tomhle sektoru dlouhodobě profitovat. Protože, jak říkám, vy tady v podstatě spekulujete s uhlím. Jo, nespekulujete tady. Měli výpadek operků v distribuci, jasně, ale a ten měli jak dlouho teďkon? V létě tohoto roku? Tady píšete, očkejte, jo, vy jste vlastně psal netka na začátku. Jak dlouho měli ten výpadek, víte to? Protože samozřejmě ten výpadek vám tady jako neudělá propad těch akcí o, já nevím, 70%. Jo, nebo takhle, kecám, omlouvám se. Ten výpadek vám tady neudělá výpad 70%, takže to by nesměli běžet většinu roku. Zkusme na to ChatGPT, jak dlouho měli poruchu a výpadek v distribuci. To je zajímavý takhle to testovat na věci, na kterých jsem to ještě nikdy neskoušel. Jo, no samozřejmě můžete to koupit jenom na základě jako tohodle z toho těchto z těch čísel to můžete v podstatě koupit, jo? Ale abyste dlouhodobě v tom profitoval, tak to chce mít přesnější informace k tomu uhlí. Že to je specifická věc. Jo, on to tady úplně nevyhledá, nevadí tohle z toho, jo? Takže víte co, jestli měli výpadek třeba 2 měsíce, tak si to jednoduše přepočítejte. Jo, tam si můžete víceméně dopočítat, až budou výsledovky za letošní rok. Měli výpadek 2 měsíce, tak si jednoduše to vypočítejte tak, kdyby ten výpadek nebyl, jaký by tím pádem asi tak byly tržby. Ale nemyslím si, že by ten výpadek byl nějak extrémně dlouhý. Taky to mohl být plánovaný výpadek. Jo, to jsou další věci, že některý, vím, že třeba cukrovary jsou specifický v tom, že oni dělají cukr snad jenom 4 měsíce v roce a zbytek roku dělají údržby. Tak. A ještě poslední společnost, na kterou se koukneme a pak ještě Michalovi odpovím na otázku, tak ASML, jo, byl tady dotaz na ASML. Já jsem ASML dělal samostatný video, takže se klidně podívejte tady do archivu. Ale za mě ASML je jedna z nejdůležitějších společností, jaký tady v podstatě v dnešní době máme. Jo, tam ta tržba jednoznačně dlouhodobě rostoucí a mají jsou strašně specifický. Je to vlastně
Tady nám to sice ukazuje hold, ale na to v tuhle chvíli upřímně u takového typu společnosti spíš jako neberu ohled. Protože ASML, nedokážu říct, jestli v tuhle chvíli je zajímavá na nákup, je spíše na té dražší straně, jo? Řekněme, že stojí trochu víc peněz, 33 PE, ale z hlediska biznesu je to společnost, bez které se tady neobejdeme. Kdyby tahle společnost přestala existovat, tak by to bez nadsázky v podstatě znamenalo jako konec světa tak, jak ho známe. Jo, protože její produkty jsou nenahraditelné a oni dělají tak precizní technologie, to je, jako jestli máte rádi technologie, vědu, výzkum a tyhle věci, tak to, když koukáte na ty jejich videa, tak se úplně člověk rozplývá u toho, jo, jak, co oni jsou schopní udělat. Koukněte se na to video, co jsem dělal, a tam to všechno detailu popisuju. Jo, má asi 20 minut, já teď nevím, který to přesně je, počkejte. Je to, myslím, že se to jmenuje jako nejdůležitější společnost. Tahle společnost je nejdůležitější na burze, něco takového. Já se tady v rychlosti kouknu a pošlu sem odkaz. Čekat. Tady. Akcie ve straně svět nemůže existovat. Jo, hodím vám to tady do chatu. Tak si to klidně přehrajte. Jo, tam jsem jí popisoval poměrně dopodrobna, jak funguje. Tak, a už jsme tady skoro hodinu a půl, což jsem rád, že jste tady většina z vás vydržela. Takže moc vám díky, že jste dorazili, a odpovím tady na dotaz Michala. Chtěl jsem se zeptat, jak budou vedeny tyhle akciové koutky. Bude se procházet jedna akcie do hloubky, takže půjdeme pomalu nakupovat, nebo více akcí povrchně? Moje představa, tak jak by se mi to líbilo, Michale, je ta, že vždycky vezmu jednu akci, která za mě bude zajímavá k nákupu, a podíváme se na ní, dohloubky si ji zanalyzujeme a buď to ji koupíme, když nebude, tak vezmu nějakou jinou, která je nějaký zajímavý příklad a dohloubky si ji zanalyzujeme a potom na ostatní se podíváme spíše trošku povrchnějc podle vašich dotazů, co vás bude zajímat a tak dále. A to je vlastně ideální za mě představa. Ideálně tak, aby byla jedna velká analýza, kde si vždycky něco projdeme a vy se na tom něco naučíte. Znamená společnost, která bude třeba v něčem specifická a uvidíte specifický typ analýzy. Nebo jako třeba tady jsem teď ukazoval, jak zapojíme to ChatGPT a tak dále. A potom zkrátka odpovědi na vaše dotazy. To je za mě ideální scénář s tím, že to budeme propojovat i s tím, že se budeme koukat na tu aktuální situaci na trhu. A dneska už jsem trošku vykecanej, takže dneska to necháme. Ale mohli bychom dělat třeba i to, že si tady vezmeme vždycky na začátku měsíce, že uděláme stream, kde si vezmeme měsíční výkonnost a podíváme se na akcie, které nejvíc spadly, co se tam dělo, proč spadly a jestli by se mezi nima dali hledat nějaký zajímavý společnosti na další investici, protože dost často, když nějaká společnost hodně spadne, tak to znamená, že trh dost přecenil nějakou situaci, ke které tam došlo a rýsuje se tam zajímavý potenciál na nákup. Takže tohle je věc, kterou bych chtěl tady taky dělat, ale to si nechme až na nějaký ten další stream. Tak. Když tak se můžeme příště i... Když tak víte co, Vladislave, napište mi na e-mail a já ho sem hodím do chatu. Jo, na zanika@strategyquant.com. Napište mi, co k té společnosti víte a já příště bych mohl jako tu hlavní analýzu vzít klidně i tuhle společnost, protože obecně tyhle ty společnosti jsou velice zajímavý. Jo, protože tím, že se tam míchá do toho těžba uhlí, míchá se nám do toho další faktor, jako je poptávka po oceli, ta společnost jako taková, tak tam máme spousty faktorů, které se nám tam tlučou a je potřeba je všechny analyzovat. Takže si myslím, že tyhle ty věci, když tohle to projdeme někdy více do hloubky a dáme tomu klidně 3/4 hodiny, tu první část, tak to rozhodně všem lidem pomůže nějakým způsobem si odníst něco nového. Píše Vítězslav, že dnešní formát super, takže moc díky za ohlas, no a těším se na vás příště. Přidejte se do Discordu, sledujte náš kanál, pro dnešek už budeme teda končit. Myslím si, že ten taková zkouška se snad povedla. Když budete mít jakýkoliv dotazy, tak klidně mi pište na e-mail zanika@strategyquant.com. No a určitě se uvidíme někdy příště. Nevím, jestli to stihneme ještě do Vánoc, budu se snažit. A...
a budu se na vás těšit příště. Ještě tady Michal dotaz, takže to bude kopírovat z velké části to, co je probíráno v kurzu o akcích. V podstatě řekněme, že tohle by měla být taková praktická nadstavba toho kurzu o akcích. Protože kurz o akcích je hodně o tom, o té, řekněme, teoretické části. Tady to chci všechno rozebírat prakticky. A vlastně tady půjdeme i na akcie, které třeba vy sami držíte, abyste měli i můj pohled na tu situaci, na tom a tak dále. Mě tyhle věci bavějí, když jsme to dělali před těma dvěma lety, tak mě to hrozně bavilo, tak jsem si říkal, proč se k tomu nevrátit. Takže jo, tohle to bude vlastně taková praktická nadstavba toho, jakým způsobem analyzovat ty akcie. A postupně budeme přidávat třeba i jiné metody a tak dále. Ale zatím, jak říkám, tohle to mělo být hlavně pokus, vyzkoušet si to a udělat takový první výkop, jo? Protože za mě nejlepší, než si nějak věci extrémně do hloubky plánovat, tak za mě nejlepší je zkrátka do toho skočit a prostě si to vyzkoušet. Jo, zjistit vaše ohlasy, jak se vám to líbí a podle toho to potom směřovat dál. Takže to si myslím, že takhle stačí. Napište prosím tedy Vladislave mi do mailu, napište mi co nejpodrobněji, co o tom víte a příště se na to určitě na nějakém dalším webináři podíváme, protože je to velice zajímavá případová taková studie. Děkuji vám teda za pozornost, sledujte náš kanál, lajkujte video, no a těším se na vás na příštím vysílání. Přeju vám hezký, vlastně už hezký zbytek dne a těším se na vás příště.